Resident Evil 3 na MedLab TV. Krásný dobrý večer, dámy a pánové. Vítejte tady u mě na MedLab TV, kde si spolu zahrajeme hru Resident Evil 3 a Nemesis. Nacházíme se právě v nemocnici, máme za sebou 8 dílů, tohle je 9. A právě tady finišujeme s Carlosem, který je opravdu frajer a zachránil nám tady hlavní postavu, nebo druhou hlavní postavu Jill Valentine z nákazy T-virusem. A jelikož jí bohužel v 7. díle nakazil Nemesis nějakým zákeřným prostě bodákem, který na ní vystřelil a zapíchí ho do ramene. Chudinka se složila, Carlos jí sem otáhl, potom vystřílel od zombíků a od hnusných hunterů, vole, s obrovskýma pařátama celou nemocnici a teďka je na něm, aby se naposledy postaral Jill Valentine, protože jak mu tady Taurus řekl, jeho kámoš ze Squatu, tak bohužel je venku obrovská horda zombáků, který se budeme muset postavit a já už se na to opravdu moc těším. Nevím, co bych ještě na začátek, na úvod videa k tomu backgroundu a tomu, co se dělo, řekl. Kdybyste náhodou chtěli, nebo byste zapli tady to jako první video ode mě, tak si lidičky rozhodně dejte celou sérii. Myslím, že to stojí za to. Vřele celou kampaň doporučuju. Ještě předtím, než se vrhnu s 6 nábojema do pistolky a postavit tý hordě zombáků, která čeká za těma dveřma, bych chtěl vypíchnout dvě věci. První věc, chtěl bych podpořit, pozdravit a supportovat nějakým způsobem mladýho youtubera s názvem Peyton. Tenhle ten kluk má odkaz na svůj channel u mě dole v popisku videa. Je to mladý týpek, který mi napsal, že se mu líbí moje videa a ocenil moji práci a poprosil mě, jestli bych já zase neocenil na plátku, to jeho. Pár videí jsem Peytonovi zkouknul a rozhodně ho můžu doporučit. Mrkněte určitě na jeho channel. A odkaz, jak už jsem říkal, najdete v popisku tohohle videa. Druhou věcí, kterou na vás mám, je prosba. Buďte tak hodný, na konci videa bude odkaz na 4 jiný videa, který jsem sestříhal někdy v předchozích měsících. První video se jmenuje Mad Skill Montage, druhý video se jmenuje Just Peacekeeper It. Na obě dvě videa jsem obrovský hrdej a rád bych se o ně podělil s více lidma, bohužel tam mají ale hrozně málo views myslím si, že to je škoda. Takže kdyby se vám ty dvě videa líbily, rozhodně prosím vás nějakým způsobem zviditelněte, shareujte prostě s lidma. A je to ve stylu, jako jsem udělal tady intro k Resident Evil 3 a je to, za mě je to fakt BDS a povedená montáž. Takže to by bylo všechno, co se týče nějakého úvodního mluvení tady od Milose. A teď už se pojďme spolu mrknout, co nás čeká za tady těma dveřma. Jenom připomínám, nemám žádný náboje, tak jsem zvědavej. Co si tam pro mě připravej. Kaja je velice chytrej, protože dělá barikádu, aby se zombíci nedostali do toho pokoje s Jill. To je takový frajer. Mezitím Sauron, nebo jak se jmenuje ten černoch, spouští dolů rolety, který zabrání zombíků ve vstupu, ale jsme evidentně v první linii a musíme se postarat o ten první nápor, o tu první vlnu zombáků. Aby se tady detonátor, čemu tady je kurva detonátor? Já žádnou výbuštinu nemám. Mě nevadí. Uděláme, co bude moc, aby jsme odrazili tenhle nápor nemrtvých, co budou chtít zabít mě i Jill Valentine. Hele, počkat. Oni explodujou, jo? Oni explodujou takhle sami, jo? No tak to je pěkný. Tady to se mi hrozně líbí. A taky se mi líbí tohle. Výborný, zůstaň ležet, vůbec se nezvedej, to nemá cenu. Já, oni jenom explodujou. Tady předtím trošku uteču dál. No pojď holka. Pojď. Schytáš to na bradu. Ano, na close. Ty taky. Už se nezvedej. Konečná, praskni, dělej. Výborný. Potřebuji si nabít autorifle. Chtěl by to druhý kolo diskotéky. Jo, tak ještě ty vole, mu to prsklo v ksichtě, to je pěkný. Ale další, no tak to asi člověka neomrzí tohle, že jo? Korty slow motiony, jak jim to vole cáká z toho ksichtu, to mě normálně fakt uspokojuje, velice. Tak teď bych měl zdrhat, protože jsem to nedal, dobrý. Že bychom ještě si trošku zariskovali.
s tímhle klukem. Jo, jasně že jo. Tak, pojistím si to, pěkně ho nahituju na zemi a tenhle ten mě opět nabádá k tomu, abych si užil nějakou diskošku tady. V rytmu 90. Hele, docela slušná hordička se nám tady tlačí skrz dveře. Tak jo, pojďte, počkej, na tuhle to asi nezafunguje, co? Ty vole, ono to zafungovalo jenom na tohle jednoho. Zařídíme, aby... Tyva, teď jsem se kurva lék, jak se to tady vyplo. Zařídíme, aby se už nezved. Vemu si do ruky tady autorifle. What the fuck? Oh, tak to si děláš prdel. Oh, tak to ne. To ne, kámo, počkej. Počkej, neblázni, neblbni. Hele, jsem ho nahytoval. Jo, teď mu to tam prasklo pod tou kloakou. Jo, doufám, že je dead. Víc jsem byl. Vole, takovej kus o něj. Nechte mě. Sotva se dostanu, vole, z jedných hoven, tak jsem hnedka v dalších. Ještě, že tu mám, vole, elektrický proud zdarma pro vás, mi mrtky. Jo, ne. Další, vole, úchyl, co mi chce udělat cucáka na krk, teplou šeden. Teď jsem to ustál, dobrý, hele, radši se vyhulem, ne, co, budem opatrný. Trošku, vole, zas povolíme z těch snahy, vole, o co nejlepší, vole, akční záběry, aby to nedopadlo na úkor smrti mě, nebo Jill Valentine, co mu to vylezlo z držky. Ježišmarja, oni jsou zase tady tyhle kokotiny, to je výborný. Potřebujeme tady nějakého vizážistu, aby mu to odstranil z hlavy. Tak, nebo třeba granátomet by se mi hodil. Zase si lehni, frájo. Dobrý, tak pojďte kluci, co je s váma, ty vole, vy jste nějaký splihlý. Nech tady ty kufry, to jsou kufry mý babičky. Ona se pro ně přijde, až se vrátí, vole, ze zájezdu z Trantárie. Počkej, dobrý, zatím jsme v cajku, ale začíná to nějak tady, a kurva, potřebujeme na ní zkusit elektrický proud, tohle bylo fucking neplánovaný a tady ten zmrt je taky kurva neplánovaný. Pojď si proťavku tady, hej, pojď, hele, ještě mám pro tebe tohle, a pro ostatní zombíky, tak pojď. Pojďte, jak máchá ručičkama. Měl by mě během toho máchání možná jako i dát nějakou damage zobákům. Zobákům jsem neříkal, zombákům jsem měl. Který, vole, a jo. Pff, teď to bylo se štěstím jak hovado. Který prostě stojí okolo něj, že jo. Hele, tady ježiš, tady jsou krásné věci. Vidíte ty dva zmrdy tam. Ty si zaslouží jedině granát. Jo. Jo. Krásně se tady roztekla ta parazitická, vole, ten parazitický hemeroid se slaním penisem. Co mají na hlavě tyhle ty zmrdi. Dobrý, tak už konec, ne? To už docela bylo jako bylo celkem intenzivní, ne? Mně to stačilo, já už bych tady docela rád jenom takhle jako uklízel a... Ne, prostě to nemůže skončit v klidu. Dobrý, tak jdem. Mrkneme na to. Dobrý, ale máme ještě nějaký grancle, ne? Tak pojďte. Tak a máme tu i explosives grancle. Tak to bude moc pěkný, jo. Ale, no jako, moc je to nezabilo, jak jsem doufal. Že je to tam jako ve velkým rozjebe, tak se to nestalo, ale nevadí, naštěstí máme naše skvělý útoky Carlosovi a můžeme se o ně postarat takhle. A opět kamufluju, vole, svůj strach a to napětí tím, že v melu, tak doufám, že jste s ním v pohodě. Ale dali jsme tam, jasně, že můžu, vole, už jsem to udělal, chytráku, nešaj na to. Pojď holka, co? Už nemáte sílu, vole, vy zmrdi. Tak se to plátil. Nech to tam.
Pojď sem, tobě dám ještě vole vodyček. Jo, bože, skvělý, skvělý, tohle to bylo fakt top. Intenzivní, intenzivní akce. Myslím, že nevídaná ve světě Resident Evil. A dost možná si umím představit nějaký hordy, jako na styl hord prostě z Gears of War nebo z jiné her, kde máte prostě neustálý zástupy nemrtvých, který v hordách po vás jdou a v týmu prostě takovýhle, vole, elitních zabijáků je ničíte. Left 4 Dead a podobně, ty krávo, to by bylo krutý. Ale ze světa, teda Resident Evil. Tak a já to ustál, opět ukázal, že je obrovský frajer. A pomohl Jill Valentine. What do you think you're gonna do? Whole city's about to be microwaved. Come on, man. Call the government. Tell them we found a cure. You stall for time. Ballsy motherfucker. Ballsy motherfucker. A Jill se nám pomaličku probouzí. Wow, zase jsme přeplí do první osoby, jo? Bude jenom nějaká animace asi. Čau, Kyle. I've got good news. It's over now. The city's safe. Do píči. To ne, že ne. To je jenom sen, vole. To je zlej sen. To není... Tohle nemůže být real. Děláte prdel, že jo? Na to mačkáma nic se neděje! Sen, 100% sen, ano. Jsem si oddych. Každopádně ta Jill je fakt nádherná, ty vole. Krásná. Což nemocnice, Vítě. Docela si, vole, díky tomu limbu propásla dost z hustý věci, holka. Oh shit. You will not survive if you remain in the city. October 1st. No. Can't be. Že děj nám poskočil o x hodin dopředu a chystá se útok na město, který ho má srovnat se zemí a zneškodnit veškerou hrozbu vlastně biologickou. Wow. Dobrý, přepli jsme se zase do Jill Valentine a teďka vyrazíme asi na průzkum té nemocnice, protože já jsem si jistý, že tím, že s Carlosem jsem nenašel ten lockpick, tak ho určitě tady najdu s Jill Valentine a otevřu si ty věci, které vlastně jsem si otevřít s Carlosem nemohl. Naházím si sem nějaký healy a vyrazím na cestu. Ještě to tady pročistíme, než vyrazíme dál. Počítám s tím, že už je to opravdu úplně totální finále hry a že prostě teďka se přesuneme dolů do nějakého toho komplexu, do těch laboratoří, nebo tam, kde vždycky rezidenty končej, vždycky pak to tam celý vyhodíme do vzduchu a voilà, máme konec. Tak, co to máme tady? Handgun, jo. G18, handgun, burst model. Oh, oh shit. Takže my tady budeme mít pistolku, vole, která bude mít burst model. Tak jo, zkusíme ji, dáme si naši pistolku sem, tuhle hodíme sem a to je asi zatím všechno, co můžu dělat. Vemu si radši tohle, kdybychom narazili na nějaký, vole, ještěrky. Savenu si to. Tak, a můžeme vyrazit, přátelé. Granátomet je prázdnej, ale tak snad najdeme nějaký, jako, věci, kterýma to dokombinujeme a uděláme si nějaký grancle. Protože na ty ještěrky, ty vole, to musí fungovat skvěle. Morning, sunshine. You saved my life. I sure as shit didn't. That was all Carlos. He carried you here and he treated you himself, crazy bastard. Where is he? Fryer. Bard stockpiled the vaccine, enough to give this city some hope. He thinks he can do this by himself. I'm going after him. Wait, did you see the broadcast? They're gonna blow the city sky high. I'm trying to get a hold of someone, anyone with the clearance to stop it. Leave this mess to him. He's a professional. So am I. Přesně. Neblázni, ty vole, Jill Valentine, to je legenda.
Já, tady nám nic nezbylo asi, že jo? Každopádně to stejně prozkoumám. Třeba se to tady jako objeví znova, že jo, zděl. Co je za čudla tady? Nic, dobrý. Granátomet je prázdnej. Pistolku si musím hodit nahoru, samozřejmě, samozřejmě. Tak, hodíme ji sem. A vyzkoušíme je hnedka na prvního zombáka, na kterýho narazíme. Hele, kytička. Což mi připomíná... Ne, nic, dobrý. Tak, tady je to nezměněný po Carlosovi. Lockpick. Já, au. Tam je asi tak šest skříněk a dveří nebo kufříků, který si můžeme otevřít. Kam to vedle je tohle? Hele, a tímhletím opouštíme nemocnici. Tam ještě nejdem. Tam nejdem. Půjdem zpátky to tady povyzbírat pěkně. Já. Clever. Ale kam dřív, ty vole? Vůbec netuším. Co třeba sem pro kufřík? Dobře. Combine. S kufříčkem. Tak. Magnuma. Poddej mi Magnum. Skoro. Těsně vedle. Jenom náboje do Magnuma, ale tady určitě Magnuma musíme někde najít. Třeba tady. Tam jsme se s Carlosem nemohli dostat, vole. Tak tam bude rozhodně Magnum, určitě. Když ho nenajdou nikde jinde, tak tam bude 100%. Vemu si pistolku radši. Potřebuji nutně vyzkoušet na ty zombie. Uvidíme, možná si ji nechám, možná vrátím tamtu, mně přišla tamta, že má super damage. A vlastně se mi s ní jako dobře jakoby zacházelo. Máme tady nějakou pozvánku na banket. Jo, takže jak jsem říkal, pozvátka na banket pro doktora Barda, což je tady náš mrtvý doktor, který je našel Carlos. Píšou tady, že jim je potěšením, že ho můžou pozvat na banket, který se koná 10. září v Central Hotelu. Budou tam sami nějaký, jakoby, vole, velký jména z města, důležitý postavy. A že by byli hrozně rádi, kdyby tam dorazil. A že to je ve druhém patře, že budou prostě šťastní, když je joine. A pod tím je nějaký jako ručně psaný, nějaká ručně psaná poznámka, že něco o nějaký droze. A že má přinést peníze. What? Tak tomu úplně nerozumím. Jestli jste to někdo přečetli a hodíte mi info pod video, tak budu rád. Počkej. Ale teďka teda... Tohle je blbý, tohle je fucking blbý. Já tady potřebuju ty náboje. Třeba bych bednu. No tak se vyzvednu potom. Když jsem si vzal ty náboje do Magnumu, tak jsem si zaplácnul jeden slot tím. Tak jo, tak zkusíme, vole, burst. A vítej, slow motioné. Jdu za dveře a beru brokárnu. Tak kde? Na ty plazy bude dobrá brokárna, 100%. V kombinaci s tím slow motionem, to bych hrozně rád zkusil. Docela cool mít zase Jill, musím říct. Tak ne. Ty vole, takže on má tu levačku takhle smrtelnou, jo. Tak znova, opáčko. Takže one more time, zmrde. Žádný respekt tady z toho skurvy syna. Ty vole, tak to byl celkem rychlej proces. To by mě nenapadlo, člověče, že jako dva hity z brokárny a je po něm. No, tak na aspoň si to budeme pamatovat, že jo. Každopádně jsem chtěl dát ještě jeden třeba slow motion, trošku mu uskočit a trefit ho na palici. To by bylo trošku akčnější, ale tak zas nesmím být tak přehnaný a furt chtít, vole, ty to nejlepší záběry, protože se v tom pak tady, vole, utápím a sere mě, když mě kousnou nebo něco. Explosive rounds. Super. Od minule jsem se poučil a kurva. Nahodil jsem si nějaký kitky do toho, do skřínky, takže
jsem měl místo na to, abych si udělal ty grancle do granátometu. Tady se můžem mrknout teda, jestli se nedostanem k tomu magnumu. Ha, k tomu magnumu. K tomu kufříku, kterým bude magnum, že jo, samozřejmě. No, neměl by se tady asi dramaticky nic moc změnit. Oproti tomu průchodu s Carlosem. Možná přibudou nějaký zombies. A nějaký ještěrky asi a... Nic asi závažného si myslím. Každopádně na to přijdeme velice brzo sami. Já ale vůbec netuším, kde všude jsou ty skřínky s těma lockpickama. Hele, tady si to každopádně skáknu savenout. V této místnosti by nic být nemělo, protože svítí na mapě modře. A to znamená, že je úplně vybraná. Do krabice si dám tohle. Jo. A nábe do magnuma, ty taky asi zrovna nepotřebuju teďka, když nemám magnuma, že jo? Tak já to tady prolítnu co nejrychlejší, abych vás nezdržoval nějakýma záběrama v místech, kde už jste prostě jako se mnou byli. Já, tohle jsem přesně čekal, že se stane, ale už předtím s Carlosem. Hele. Jo, tak si je tady pozvedáme všechny, ne? Já ti to napínavý trošku. Zkusíme burst. Není to zlý. Ale přijde mi, že není tak přesná. Vole, má menší damage, rozhodně má 100% menší damage. Dobra, ty se ještě zvedneš? Ona se jako fakt ještě... Dobrý. Já si tady s dovolením otevřu skřínku a... Pohoda. Dejte mi nějaký upgrade ještě na něco, na nějaký gun. Nábe do broxny, super. Chtěl jsem vám ukázat takovou věc, jak sížím různý videa, že jo, na netu, prostě od youtuberů jiných a nějaký rady, typy a různě, tak jsem narazil na týpka, který ukazoval taktiky s nožem, který jsme si vůbec neukázali, ani jsem je pořádně neskoušel, tak já to zkusím. Daj se prej tady normálně jakoby kantrovat útoky těch zombáků s nožem, mělo by to být nějak vodněji takhle, ale je to prej dost těžký na provedení, no, tak snad mě nesežerou tady ty šmejdi. Hele. To teda moc jak counter nevypadalo, ale teďka by to mohlo vypadat, ano! Tak a to stačilo jako ukázka, protože mám strach. A nechci, vole, přijít v okytičky a o zdraví, protože se blížíme fakt do finále, to je úplně zřejmý. Wow, ale super, super, super. Docela jsem mi přemýšlel, že bych si dal jakoby tu práci s tím, že bych udělal, až dohraju celýho Residenta, až to prostě bude za náma celý, ty vole, tak ty se tady schovával, ne? Konec. Ještě jak jsem mu hezky urazil, ustřelil tu ručičku, to bylo pěkný ten pahejlek. Výborný. Že bych udělal montáž prostě nějakých hustých momentů, protože to rozhodně projdu ještě jednou. Teď jsem vlastně omezený tím, že na všech záběrech mám to svý okýnko se svým ksichtem hnusným. Takže když to nahraju ještě jednou, jsem přemýšlel a udělám prostě nějaký highlighty plus ty montáže, nebo jako montáž těch filmečků z toho, hustých. Takže bych mohl udělat nějaký ještě after videjko po dohrání Resident Evil. Mohl bych tam střihnout i nějaký jako povedený hlášky, který vás pobavili. Takový jako rozloučení. The best of Let's Play série Resident Evil 3 na MadLab TV. Když tak mi napište, co si o tom myslíte, jestli vám to přijde jako píčovina, tak si nebudu ztrácet čas, ale kdybyste to ocenili, tak si tu práci na tom samozřejmě dám a moc rád. Takže dobrý, teď by to chtělo mrknout na mapu, jo, to jsem chtěl. Sick room, tam ještě něco máme v sick roomu. Takže jdeme do nemocné místnosti. To bude tohle. Úplně to tam na mě svítilo z dálky. Co tohleta? To vypadá dost živě, co? Ne. Jenom vypadala. Jo, a tady je ta místnost, kde byly dvě ještěrky. Tady se tam valí v krvi momentálně. Tak to bude asi safe tady, ne? Dvě zombie tady taky cíply.
Vypadají dost mrtvě. Pohodička. To bude fakt jenom vyzbírávačka. No, ale teď nemám místo na nic do píči u sebe. Ty to dobře schytali od Carlose, tyhle ty. Hele. Explosive A. No, tak. Kytičko, koukám, že jdeš asi do prdele, no. Sorry. Radši si vemu, vole, tady náboje, že jo. To je všechno? Ano. Tak, výborný. Co teď tady? Tady se dá seskočit dolů, ale to je moc jednoduchý. Tenhle ten pařád, ty vole, to stejně je neskutečný. Fuck news. Ještě tady. Myslím taky to. Hele, ale tady, vole, Kaja, nemohl prolíst. Shit. Se nám tam, vole, hezky myhla ta jí prdelka pěkná. A taky jsme asi teda přišli na to. Co nás zavede k té krabičce dole. Že jo? Jo, a já si fakt myslím, že tam bude... Yeah, fucking Magnum! Lightning Hawk! Wow, tak to je top. A já nemám kam dát? Děláš si prdel? Děláš si prdel? Co tady nechám? Co tady nechám? Ty vole, lockpick, vole. No, dobrý no. A jinudy to nejde, co? Že ne? Tady to, vole, pak přeskočím. Tak nic, no. Takže nebudou, vole, Grand Slam, protože já už tady fakt nechci ztrácit čas. A berem si ho hnedka do ručičky. To bude malý kanon. To bude strašný kanon tohle. No a to by mohlo být všechno, ne? Já mám pocit, že jo. Možná ještě tady něco. Lab Reception. Tam se dostanu... Takhle. No ale to je... místnost toho doktora. Takže na to seru a už se vydám směrem... do laboratoří, do finále týhletý Gamesy. Kudy to kurva je, tady? Jo, dobrý. A hele ho! Dobrý den! Jo! Hezky se zaškubal v poslední smrtelný křeči a chcípnul. Takže dámy a pánové, jeden hit z Magnuma, tady na toho zmrdá a je mrtvej. Takže sem. OK, tak jdeme. Jdeme se hezky podívat do podzemního komplexu pod touhletou nemocnicí. Chtěl by to ještě nějaký věcičky najít. Hele. No, já nemám místo. Takže nic. Kurva. A máme tu exit. Zajímavý. Chtěl by to tady trošku prolutit. Pozor, zase něco, co si nemůžem sebrat. Do prdele, já mám chuť se normálně vrátit. A já se vrátím. Dáme si střih. Tak, vyřešeno se sbírá, no management jsem si trošku jakoby pořešil. A dokonce jsem se ještě vrátil do nemocnice, pobral jsem tam nějaký věci, které jsem, jak si tam zapomněl, byla to jedna skřínka. Říkal jsem si, že je divný, že... Je to tam furt svítí červeně, tak jsem si tam skočil a dokonce se mi už jako rozebral a zničil lockpick, takže už jsme opravdu ve finále. V podzemí prostě na nic lockpick potřebovat nebudeme a já mám díky tomu, že jsem se vrátil zpátky teďka hodně healů a všeho. Nábojů, hele, mám ještě jedno místečko, tady na tu kitku. Wow, tak to je super. Já to radši zkombinuju, protože v bedně mám ještě jeden zelený nebo dva, takže... To dám rovnou dohromady a udělám si maxi heal. Tak, tady nějaký čudla. Tady se nám tu krásně takhle spustí dolů.
mrkne na mapu, ale není to tady vůbec červený, takže asi jsem to... Asi tady není potřeba nějak healovat. To jako můžu vyjet i nahoru, jo. Zpátky. Takže tady se ještě furt můžu vrátit zpátky, jo. Pustí. To ale samozřejmě dělat nebudu, protože už tady máme finále. A začínám přemýšlet, že to možná uložím, přátelé, protože... Nebo uložím, uložím to určitě, ale že to ukončím. Protože jestli tady bude celý podzemní komplex teďka na novo, tak to bude úplně nová část. S novejma možná monstrama, možná nějakýma zvratama. Takže aby jsme to nenarušovali a tu kontinuitu toho let's playe, tak to možná teďka ukončím a začneme další video tady a to finále možná dáme buď to na celý jeden zátah, anebo podle, já se možná podívám na net, jak je to dlouhý. A to finále, zkusím to zjistit a podle toho se rozhodnu. Takže teďka já se s váma rozloučím, díky moc za váš čas. Měli jsme tady teďka 9. epizodu ze hry Resident Evil 3 Nemesis na kanálu MadLab TV a prošli jsme si teda nemocnici, pozbírali jsme nějaký věci a na začátku byl epický fight s Carlosem, který se ty vole postavil tváří v tvář neuvěřitelně velký hordě, jo, haha, krabička, teda kapsička. A který se postavil neuvěřitelný hordě zombáků, všichni je tam sesekal i s ještěrkama a zachránil podruhý Jill. Takže díky moc za váš čas, díky, že jste mi zkoukli zase další video na kanálu MadLab TV a připomínám, mrkněte na Patreona, odkaz najdete v popisku tohohle videa a taky mi prosím vás mrkněte na ty 4 videjka, nebo respektive 2 z nich, který jsem zmínil, a Just Peacekeeper It, což je mega montáž prostě killu jenom Peacekeeperem, to je taková hustá brokárna v Apex Legends. A nebo Mad Skill montáž, kam jsem zařadil i prostřihy na Mortal Kombat, a nebo Sniper Elite, je to opravdu super montáž do hustého beatu, jsou tam ostrý dropy a je to fakt akční videjko. Takže mi na to klikněte, když se vám to bude líbit, hoďte koment, like, anebo mi to sdílejte, prosím vás. Myslím si, že je fakt škoda, že se nenaplňuje potenciál takovýhle hustých videí, který jsem udělal. Mějte se krásně a vidíme se u dalšího videa ze hry Resident Evil 3 na mém kanálu MadLab TV a dokončíme tady tu super gamesu. Zatím čau.